Dobrý den. 6. února letošního roku došlo v Turecku k zemětřesení děsivých rozměrů. Otřesy začaly ve 4 hodiny 17 minut ráno a zaskočili lidi spící ve svých domovech. Více než 35 tisíc lidí zemřelo v důsledku strašlivého ničení a toto číslo stále vzrůstá. První ze dvou velkých otřesů u tureckého města Gaziantep s 2 miliony obyvatel byl stejně silný jako v roce 1939, kdy došlo k nejsilnějšímu zemětřesení, jakému kdy bylo Turecko vystaveno. K otřesu o síle 7,8 stupně došlo v hloubce 18 kilometrů. Během 6 hodin po zemětřesení v provincii Gaziantep došlo k takzvaným aftershockovým silným opakovaným otřesům. Druhý otřes o síle 7,5 stupně nastal o pár hodin později. Jeho epicentrum se nacházelo v oblasti Elbistan. A celkem se od zemětřesení již vyskytlo asi 1100 velkých i malých otřesů. Co se tedy ve skutečnosti stalo? Jak bylo možné zabránit katastrofě? A co víme o nejničivějších zemětřeseních v historii? Jak si počínat v budoucnu? To všechno se pokusíme zjistit v dnešním videu. Turecko je obklopeno geologickými zlomy a zemětřesení různé síly se zde obecně vyskytují velmi často. Před necelými 3 měsíci se Turecko prudce otřáslo v noci na 23. listopadu 2022. Došlo k zemětřesení o síle 5,9 stupně. Specialisté zaznamenali otřes podél severoanatolské zlomové linie v mělké hloubce 6 kilometrů v provincii Dusce. Turečtí seismologové také porovnávají, co se stalo při zemětřesení v roce 1999. Nedaleko Istanbulu, v 300-tisícovém Izmitu na pobřeží Marmarského moře, došlo k jednomu z nejničivějších zemětřesení v Turecku o síle 7,7 stupně. Zemřelo téměř 17,5 tisíce lidí. Destrukční zóna se rozkládala na ploše asi 30 tisíc kilometrů čtverečních v nejhustěji osídlené severozápadní části země a zasáhla i část Istanbulu. Za pouhé 3,5 sekundy bylo město Izmit prakticky srovnáno se zemí. V místní ropné rafinérii vypukl požár a Istanbul zůstal bez elektřiny. Letos v zimě čelili Turci ještě větším potížím. Tisíce budov bylo zničeno, včetně turecké pevnosti Gaziantep, postavené během Římské říše. V mnoha zveřejněných videích byly vratké výškové budovy poskládány jako domečky z karet v důsledku silných otřesů. Na mnoha místech mají lidé do areálu vstup zakázán v obavě, že by se dosud stojící budovy mohly každou chvíli zřítit. Město Nurdagi bude zcela zdemolováno a po zemětřesení už nebude obnoveno. Před katastrofou v něm žilo 17 tisíc lidí. Takové hrozné záběry vyvolaly ostrou kritiku stavebního sektoru uvnitř země. Například v Istanbulu byly domy již navrženy s ohledem na moderní standardy seismické odolnosti. Zatímco na jihovýchodě země zůstalo mnoho starých mrakodrapů a nové byly postaveny narychlo a bez řádné kontroly. Proč se Turecko tak prudce otřásá? Zemská kůra je rozdělena na segmenty litosférické desky a ty se obvykle vůči sobě horizontálně posouvají rychlostí 2 až 3 mm za rok. Podle italského profesora Carla Donilio, prezidenta Národního institutu geofyziky a vulkanologie, se 6. února během pár desítek sekund dvě desky najednou posunuly až o 3 metry. To, čemu říkáme arabská deska, se posunulo asi 3 metry severovýchodně a jihozápadně od anatolské. Aktivoval se minimálně 150-kilometrový úsek poruchy s posunem až 3 metry a více. Jinými slovy, Turecko jakoby se posunulo k arabské desce na jihozápad. Vše se odehrálo během pár desítek sekund a způsobilo to zemětřesení o síle 7,8 až 7,9 stupně Richterovy stupnice. Takový posun se zdá neuvěřitelný, ale tyto závěry nepřímo potvrzuje zaplavení města Iskenderun a dalších pobřežních osad.
jako by se sesunuli do moře. Kvůli vzestupu hladiny byly zaplaveny celé čtvrti, bulváry, ulice a třídy, z nebezpečné zóny byly evakuováni místní obyvatelé, banky a další úřady. Úřady jsou obezřetné i před otřesy, které často způsobují škody neúměrné jejich síle, protože budovy jsou již v poškozeném stavu. Důvodem opakovaných otřesů je pohyb tektonických desek, který pokračuje po prvním silném zemětřesení. Odborníci také uvedli, že takto tlumené otřesy budou pokračovat ještě několik let. Statisíce obětí, masivní ničení a roky strávené úklidem. Podívejme se na největší zemětřesení od roku 1900. Messina, Itálie, 1908. Ostrov Sicílie zasáhlo zemětřesení o síle 7,5 stupně. Do historie by se možná nezapsalo jako jedno z nejničivějších, ale počet obětí se ukázal být obrovský. Otřesy zničily Messinu během pár sekund a způsobily tsunami s vlnami vysokými až 12 metrů. 40 vesnic a malých měst bylo zničeno a více než 100 000 lidí zemřelo v důsledku této katastrofy. Haiyuan, Čína. V roce 1920 došlo v čínské provincii Gansé v okrese Haiyuan ke strašlivému zemětřesení o síle 7,8 stupně. Počet obětí přesáhl 200 000. Pohyby zemské kůry vedly k ničení v 7 oblastech země od Žlutého moře až po hranice s Mongolskem. Celé vesnice byly pohřbeny pod sesuvy půdy a délka trhlin, které se objevily na povrchu země, dosáhla 200 kilometrů. Kanto, Japonsko, rok 1923. Zemětřesení o síle 8,3 stupně, které zasáhlo Japonsko v roce 23, je považováno za nejničivější v historii země. Epicentrum katastrofy přezdívané Velké zemětřesení Kanto se nacházelo 90 kilometrů od Tokia. Oficiální údaje uvádějí kumulativní počet obětí 470 tisíc. Dalších 500 000 chybí. Během 2 dnů došlo k více než 350 otřesům, v jejichž důsledku byla téměř úplně zničena velká města Tokio a Yokohama na pobřeží v zálivu Sagami. Tam byly 15-metrovými vlnami odplaveny rybářské vesnice. Způsobené škody byly odhadnuty na 4,5 miliardy dolarů, což v těchto letech představovalo dvojnásobek ročního rozpočtu země. Ašchabad, Turkmenistán, 1948. Zemětřesení o síle 7,3 stupně způsobilo vážné škody v hlavním městě a okolních vesnicích. Zasáhlo také vesnice Dereges v sousedním Iránu. Počet obětí přesáhl 110 tisíc. První šok nastal pozdě v noci, když lidé spali. Během 10 sekund bylo město prakticky vymazáno z povrchu zemského. Chimbote, Peru, 1970. Epicentrum zemětřesení, které se nacházelo v Tichém oceánu v hloubce více než 60 kilometrů, vyvolalo nejsilnější následné otřesy o síle 7,9 stupně. Podvodní aktivita vyvolala sesuvy půdy v některých peruánských městech a obcích. Například v Yungay pod sesuvem sněhu, který se zřítil z hory Huascarán, bylo zaživa pohřbeno 70% obyvatel města. Rychlost sestupujícího ledovce dosahovala 200 km za hodinu. Pouze 300 lidí přežilo a ukrylo se na hřbitově. Živel zničil dopravní infrastrukturu a ochromil komunikaci mezi městy. Na panamerické dálnici se objevily trhliny, které situaci přeživších ještě zkomplikovaly. Oficiálně bylo uvedeno 70 000 obětí, nicméně některé zdroje uvádějí ještě více. Tangshan, Čína, 1976. Zemětřesení o síle 8,2 stupnice zabilo podle podhodnocených statistik 255 tisíc lidí. Některé odhady uvádějí i přes 655 tisíc lidí. Přestože zemětřesení zasáhlo 160 kilometrů od Pekingu, zkáza zasáhla i hustě obydlenou metropoli.
Přírodní katastrofa je považována za druhou největší v celé historii a první v počtu úmrtí za poslední 4 století. Po prvním otřesu následovaly silné rázy, které zachránce a přeživší první rány pohřbili pod sutiny. Živly prakticky vyhladily města a obce ze zemského povrchu. Vláda země skryla informace o tragédii, odmítla mezinárodní pomoc a podání pravdivých důkazů o obětech. Z tohoto důvodu nebyl Červený kříž schopen dodávat léky a potraviny, což počet obětí ještě zvýšilo. Spytak, Arménie, 1988. Zemětřesení v Arménii o síle 7,2 stupnice během půl minuty zničilo celé arménské město Spytak a řadu sousedních vesnic a sídel. Téměř 40% území země bylo zasaženo otřesy. Obětí bylo 25 tisíc. Téměř 150 tisíc lidí bylo zraněno nebo postiženo a více než 500 000 lidí přišlo o domov. Přeživší uvedli, že při nárazech budovy doslova vyletěly do vzduchu a v zápětí klesly k zemi a proměnily se ve smrtící blokády, pod kterými byli pohřbeni obyvatelé domů. Sumatra, Indonésie, 2004. Zemětřesení o síle 9,1 stupně, způsobené náhlou trhlinou v mořském dně, si vyžádalo více než 220 tisíc mrtvých. Více než 1,8 milionu lidí přišlo o domov v důsledku katastrofy a následné vlny tsunami ve 14 zemích Asie a východní Afriky. Před tsunami se nedalo schovat. Obří vlna se blížila k pobřežní zóně rychlostí 720 km za hodinu. Její výška dosáhla 30 metrů v zóně návalu. O hodinu a půl později vlna dosáhla pobřeží Thajska. Poté minula Maledivy a zasáhla Srí Lanku a Indii, kde zemřelo asi 50 tisíc lidí. Haiti, 2010. Katastrofické zemětřesení o síle 7 stupňů zabilo více než 220 tisíc lidí a zdevastovalo hlavní město státu, kde žije třetina obyvatel a kde bylo téměř 100 tisíc budov srovnáno se zemí. Za posledních 250 let nezažil region katastrofu takového rozsahu. Takže při výstavbě budov nebyly uplatněny speciální normy relevantní pro oblasti s vysokou seismickou aktivitou. Zdroj zemětřesení byl v mělké hloubce 10 kilometrů. K síle přispěla stovka otřesů a po hlavním následovaly dva slabší o síle 5,9 a 5,5 stupnice. Téměř 2 miliony lidí ztratili své domovy v důsledku tohoto zemětřesení. Materiální škody dosáhly 8 miliard dolarů. Bohužel se neštěstí neomezilo jen na přírodní katastrofu. Masivní ničení vedlo k anarchii, rabování, zvýšenému násilí a vytváření gangů v uprchlických táborech. Pokud navíc jiné země pomáhaly v boji proti hladu, místní úřady nebyly schopné vyřešit hygienické a epidemiologické problémy. Zemi zachvátila epidemie cholery. Jak moderní technologie pomáhají lidem zvládat otřesy? Odpověď je třeba hledat v Japonsku. Za poslední desetiletí došlo v průměru ke 200 zemětřesení ročně o síle 4 stupně a více. Jedná se o následné otřesy zemětřesení Velkého východního Japonska z roku 2011 o síle 9,1 stupně. K zemětřesení došlo ve vzdálenosti asi 70 km od nejbližšího bodu na pobřeží Japonska. Trvalo 50 minut, než vlny tsunami dosáhly prvních postižených oblastí. Minutu před zemětřesením v Tokiu systém včasného varování, který sdružuje asi 1000 seismografů na ostrovech v pobřežní zóně Japonska, přenesl varování o blížícím se zemětřesení všemi systémy. Předpokládá se, že to zachránilo velké množství životů. Tento čas se využívá k nalezení úkrytu nebo úniku z nebezpečné zóny, rychlost vlaků se zpomalí a tovární dělníci přeruší práci. Tsunami vedlo k havárii v jaderné elektrárně Fukushima. Nejsilnější zemětřesení posunulo část severního Japonska o 2,5 metru směrem k Severní Americe.
Konečný počet obětí v Japonsku v důsledku zemětřesení je 19 000 lidí. Pokud by se otřesy o síle 9 stupňů odehrály v jiné, ekvivalentně hustě obydlené oblasti, počet obětí by přesáhl 100 000. Nejpokročilejší konstrukce odolné proti zemětřesení na světě zachránily desítky tisíc životů. Moderní výškové budovy postavené pomocí technologií odolných proti zemětřesení se nezřítily, ale jen mírně zakývaly. Jestliže před pár desítkami let byla stabilita budov v Japonsku dosažena zpevněním nosných konstrukcí, pak se moderní budovy staví pomocí kyvadlových závěsů, pružinových tlumičů a dalších technologických novinek. V Japonsku se problémem seismické odolnosti zabývají celé vědecké ústavy. Nové stavební technologie procházejí přísným testováním, při kterém jsou modely skutečných budov podrobovány reálným nárazovým testům. Testují se soukromé dvoupatrové budovy, školní budovy a mrakodrapy. A přestože Japonsko zatím nedokáže předpovědět začátek zemětřesení, naučilo se stavět udržitelné budovy. Plus smysl pro detail, ocelové závity v oknech s dvojím zasklením, speciálně navržené stolky, pod které se můžete schovat, výstražné systémy doslova na každém kroku a tak dále. Jak ukazuje praxe, pouze rozvoj tohoto druhu technologií může zachránit lidi před smrtí v tak nestabilních oblastech naší planety. Jiná cesta prostě neexistuje. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud jste se dozvěděli něco nového. Pište komentáře a brzy opět na viděnou.